Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dnešní video je tady od Jiřka z pokojíčku s tím, že jsme se rozhodli vám natočit video o našich hračkách, s kterými se rádi hrajeme. A určitě budu ráda i za vaše zkušenosti, takže když mi je napíšete do komentáře, tak já si je určitě přečtu. Zároveň pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda, pokud mu dáte like, případně pokud neodebíráte můj kanál, tak určitě budu vděčná i za odběr. Úplně nevím, odkud mám začít, takže to vezmu takhle z téhle části pokojíčku a budu pokračovat takhle dozadu, takže to strukturovaný nebude, bude to prostě podle toho, co jak je umístěn. První věc, kterou vám chci ukázat, s kterou se rádi hrajeme, tak je ten Mickey Mouse. Jiřík ho má z Ameriky, z Disneylandu, dovezenýho s tím, že je mnohem hezčí než Mickey Mouseové, který se prodávají tady. Nevím, jak je to možný, ale i když tady koupíte drahýho Mickey Mouse, tak to není úplně ono. A my si s tímhle Mickey Mousem hrajeme, když potřebujeme cokoliv dělat a vždycky Mickey Mouse. Jak dělá Mickey Mouse? Takhle, ano. Ta-da-da-da-da, ta-di-da-di-di, ta-di-da-da-da. Ahoj, já jsem Mickey a rád si hraju s Jiříkem. Koukejte na mě všichni, to máme rádi. Čiu, ahoj, ta-di-da-di-di, ta-di-da-da-da, ta-di-da-di-di, ta-di-da-da-da. Ahoj, Peťo, já jsem Mickey Mouse. Ahoj, pojď si se mnou hrát. No, a co tady máme dalšího? Pandu. Pandu máme taky, ano. No jo, panda. No, to je panda z IKEA. No, to neumí dělat táta. Ta dělá brum brum. Tak, a další hračky, které vám chcem ukázat, tak jsou tady. Tady je takováhle garáž, ta je z IKEA. A k tomu máme takhle spoustu autíček. To Jiříka samozřejmě hrozně moc baví, páče super. Tak k tomu máme i semafory, které takhle svítějí a problikávají. A ty můžeme dát tady na ten koberec. Takhle sem třeba dáme semafor a auta podle toho jezdí a říkáme si červená, oranžová, zelená. Další věc, kterou vám chci ukázat, tak je určitě Lego Duplo. A to má určitě každý dítě, co bych vám doporučila, tak pořídit tyhle ty podložky. Protože to jsem viděla, že málo kdo má a ono bez toho vlastně nemůžete pořádně stavět kostičky na to. Zároveň je super mít hodně panáčků a hodně zvířátek, protože to si myslím, že baví všechny děti. Co se týče Lego Dupla, tak s tím i souvisí první Mega Bloks, který Jiřík měl hrozně moc rád. Teďka už je na to velký, takže už to čeká na Péťu. Tím, že Mega Bloks je potřeba mít fakt hodně, aby to děti bavily, protože moc k tomu nejsou různý kolečka, není k tomu, jakoby musíte stavět jenom domečky. Takže my máme celou tuhle tašku s tím, že si myslím, že je to relativně drahý, takže já asi zpětně už bych to nepořídila, protože ty děti to až tak moc nebaví. Další, co jsem vám chtěla ukázat, tak je Jiříkův domeček. Je to domeček od Tomáška Masinky. A s tím, že vevnitř je to super, tam má Jiřík polštáře, jsou tam takhle tyhle velký pucle stezka. A co tady má, tak je tenhle obrovský medvěd. A tenhle obrovský medvěd je asi jediná věc, kterou bych vám úplně nedoporučila, a je to kvůli tomu, že děti tam mají samozřejmě tak strašně moc rádi, že to budou tahat i do postele a my se do postele spíš vejdem. A ještě když se tam Jiřík přinese takovýhle medvěda, tak musím říct, že toho bych se nejradši zbavila, ale to úplně jako není možné. Další věc, kterou vám chci ukázat, tak je tenhle hopací kůň. Pro Jiříka už je to zase docela relativně malý. Toho mě bavilo. Jediný, co byl problém, tak když ho dostal, tak se bál takového řechtání. Ono to totiž tak divně řechtá a skáče, ale a koně měl hrozně moc rád. Zpětně už bych to asi taky nedoporučila, protože je relativně drahý a nic moc z toho není. Co bych naopak doporučila jako jednu z nejlepších věcí, co jsme kdy koupili. Teda, Jiřík tady postavil takovýhle krásný, co to je zeď? Slop? Stříká. Tam to stříká? Aha. Vím, že hodně se tomu divíme, kamarádky, že jsem klukovi pořídila kuchyňku. Mně to teda vůbec vlastně nepřišlo, když jsme to pořizovali. Inspirovala jsem se v různých koncích, protože Jiřík vždycky první kam šel, tak byla právě kuchyňka a hrál si s různýma věcma, s tím, že on tady má troubu, může píct, tady sporák vydává zvuky, a tady má nějaký nádobí, k tomu vasečky, tady je toustovač. No jo, už jde smažit. Tady máme konvici rychlovarnou, tady je nějaké příbory, tady máme nádobí a tady má být jakoby lednička. V této kuchyňce máme i takhle mikrovlnku. Peťo, ty křičíš do toho.
Ty mi do toho křičíš, nebo nic slyšet? Ty mi do toho křičíš. Teda, ty už něco pečeš? Jo? A co máme k té kuchyňce dál, tak je tahle mikrovlnka, která vlastně zase vydává zvuky, můžete do toho něco dát, takhle se to zapne a může to, já to asi neumím zapnout, a může to, já to zvuk, svítí to a točí se to. Tady, co k tomu máme dál, tak to je strašně důležitý a to opravdu hodně moc různých potravin a Jiřík nám pořád rád tvaří. Co máme dál v téhle skřínce, tak je určitě hudební nástroje. Když já hraju na klavír, tak Jiřík tady hraje na xylofon a máme tady různé takhle věci, bylo to celý jako komplet za čiba. Pak tady je, to určitě každý zná, lovení rybiček, a kdy vlastně na prut musíme lovit rybičky. Další věc, kterou vám chci ukázat, tak jsou takhle výtvarné potřeby, které máme tady. Jsou to různé barvy, s těma malujeme jenom společně a malujeme třeba takovéhle tvary. A Jiříkovi vlastně přichystám paletu s různýma barvama a on si to matlá. Tady různě dělal kola s tím, že některý jsou takhle prázdný, některý jsou vyplněný. Peťo, ty teda u toho křičíš. Některý jsou takhle vyplněný, takže tohle co mi přijde mnohem kreativnější takový, než co dělají ve školce, protože ve školce je účel, aby všechny vypadaly stejně. Mně se tohle moc nelíbí, učili jsme se o tom na univerzitě, že tady to je super na strávení času s dítětem, to určitě, ale jako kreativní je mnohem víc tohle, kdy vlastně to dítě nemá žádnou šablonu, podle čeho by to mělo dělat a zároveň se nebude hodnotit podle toho, jestli to má správně nebo ne. Další věc, třeba můj takový tip z univerzity, tak jsou voskový pastely s tím, že jsou jakoby olejový, nejsou to klasický voskovky, jsou mnohem lepší než voskovky, protože jsou výraznější a jsou takový, nemusí se na ně tak tlačit. Další tip, to je taky z univerzity, tak to je pro ještě menší děti, než je Jiřík, vlastně pro takovýto první kreslení, tak je vhodná takováhle, já nevím, co to je, hvězdice s tím, že to je takhle voskový a takhle vlastně tímto dítě může kreslit. Další věc, co jsem vám chtěla ukázat, tak jsou tady ty auta s tím, že tady to je od Megablocks a měli by na to jít skládat kostičky, ale Jiřka to pořádně nikdy moc nebavilo. Mnohem víc ho bavilo tohle to popelářský auto a s tím, že je takový kreativnější, protože má páku, kterou když točíte, tak tady se točí ty takový vrtule, nevím, jestli to je vidět. A pak vlastně to tady můžete otevřít, můžete do toho dávat popelnice. Takže toho bavilo mnohem víc, je takový jakoby kvalitně zpracovaný, takže a tohle to byl dobrý kup. Další věc, co vám chci ukázat, tak jsou vláčky. Máme různý druhy vláčků s tím, že některý jsou originál od Bria, ale mě úplně nejvíc vyhovuje takhle mašinka z Lidlu s tím, že toho je nejvíc vlastně za nejmín peněz, zároveň to je docela kvalitní. Takže z toho, co jsem viděla, tak mě nejvíc vyhovovalo právě ten Lidl a ještě docela je takhle Tesco, protože tady mám, že když mašinka projede, tak ono to je na magnetický senzor a ono to začne vlastně dělat bim bim a závora jde dolů. Tak, takže co se týče vláčku, tak určitě prostě pro kluky ideální, bavilo nás to aspoň půl roku. A poslední část našeho pokojíčku, kterou jsem vám chtěla ukázat, tak je tahle skřínka. A s tím, že tady to už jste viděli, jak tady máme rozestavěný plyšáky. A co je super, tak tahle helikoptéra, co na tom je vtipného, takže vlastně tu jsme našli u popelnice, někdo vyhazoval hračky a dal to vedle popelnice, takže ta je úplně skvělá. A další věc, co tady máme, tak Jiřík právě ukazuje, a to je zatloukačka, že jo? Ale jak se to dělá? Koukám. Tohle taky bavilo, když byl menší. Hodně, jo? Dobrý, tak stačí, ukážem, co tady máme dál. Co Jiříka ještě baví dál, tak je prohlížet si tyhle ty časopisy. S tím, že to jsou reklamní časopisy z Pompa nebo prostě od někud z hračkářství. A tam jsou právě tyhle ty zvířátka. A my máme takhle žirafu a máme takhle tygra. A Jiříka mnohem baví víc prohlížet si právě v tom časopisu. Kukuj, to je tukan.
tukan lítá. Tukan lítá, ano. Dál, co jsem vám chtěla ukázat, tak a knížky, protože to baví maminku samozřejmě. Tady je první knížka, ta je s magnetkama, nevím, jestli to znáte. Je to vlastně, že se tam mají dávat magnetky. No, Jiřík mi to hnedka všechno vezme. Prostě tam jsou magnetický různý autíčka a ty vlastně vkládáte do té ulice a můžete si s nima hrát. Něco podobného prodávají v Pompu a jsou to vlastně nálepky, bylo to myslím v posledním vlogu, já to tady nemám, ale je to taky super, že vlastně nalepete nálepky na to místo, kam to má přijít. Pak další, co vám chci ukázat, tak jsou taky další knížky a s tím, že u nás ještě frčejí takhle puclíky, aha, tam jsou, takhle puclíky, že jo, to tě baví. Tohle to máme z Lidlu a jsou to vlastně vozidla a tam jsou takhle různě traktor a jsou to takhle pucle, které vlastně máte skládat. Tak to Jiříka teďka taky hodně baví. Píšou tam, že to je od 3 do 5 let a myslím si, že tak za měsíc už ho to vůbec bavit nebude. Takže na tohle to pozor, když něco vybíráte, tak aby to odpovídalo tomu věku. Další knížka, co tady je, tak ta je pro maminku a to logopedické pohádky, protože se určitě chci zlepšovat, co se týče mýho slovního projevu. Pak tady máme klasický takový ty dřevěný skládací věci. Co jsem vám chtěla ukázat dál a o čem jsem se chtěla bavit, tak je určitě tahle pistolka. Tu dostal samozřejmě od tatínka a je to klasický Nerf. Mně se to úplně moc nelíbí. Ty jdeš skládat? Tak super. Mně se to úplně moc nelíbí, když kluci lítají s pistolema, ale na univerzitě jsme se učili, že prostě to dítě to k vývoji potřebuje. Co jsem vám chtěla ukázat dalšího, tak jsou tady ty knížky a ty jsou vlastně všechno naše nejoblíbenější. Tohle je knížka o zvířátkách, tu jsem pořídila Jiříkovi já, protože zvířátka tam jsou hrozně hezky namalovaný. Mně přijdou jakoby, že jsou takový prostě něžný, jemný a to jsem moc takových knížek neviděla, takže to jsou tady moji přátelé zvířátka. Pak, co dostal Jiřík, tak jsou tři prasátka. To je vlastně knížka, kterou můžete nahrát. Já to zkusím pustit. A vlastně ten člověk to čte a u toho nahraje. Takže můžete slyšet. A tohle to si Jiřík opravdu hodně rád pouští a umí si to pustit sám. A je to vlastně pohádka, kterou jsem já četla. Tak a další věc, tak ta už je anglická a to je Curious George Goes to a Chocolate Factory. A s tím, že to je naše teďka nejoblíbenější knížka, Jiřík absolutně miluje, když mu čtu anglicky. Má rád, když mu mluvím anglicky, že jo? Máš rád, George? Jo. Jo? Jo. A mě to baví taky, protože si u toho protrénuju trošku angličtinu, ono to je takový jakoby easy peasy, ale aspoň něco. Tak a další knížky, ty určitě znáte, ty jsou teďka oblíbený a to je knížka z nakladatelství Paseka a to je takhle obrázkové příběhy, zima, nás nejvíc bavil podzim a teďka nás baví zima a už se těšíme právě na jaro a léto, to jsme ještě nezačali číst a tohle, pokud to neznáte, tak si to zjištěte, co to je, protože tohle jsou skvělý knížky. Je to vlastně dějová knížka s tím, že tady se něco děje a teď se to o někam posune. Tady je třeba motorka a jedou někam a teďka se posunuli dál a tady už dojeli k obchoďáku a tady právě si všechno říkáme, co jak je. Je super, že se mnou si to Jiřík říká česky, s manželem si to říká anglicky, takže u toho se opravdu učí hodně. Další věc, kterou jsem vám chtěla ukázat, tak je tohle z IKEA. To je vlastně nářadí, taky to je super věc na trénování manuální zručnosti. Jiřík už zase to je docela velký. My už to máme dlouho, kdy vlastně může zkoušet různě šroubovat, může různě zkoušet i klíčem. Tady to bylo super, to jsme si fakt užili, co hodně baví, tak samozřejmě zatloukat, kdy vlastně tohle můžete zatloukat. A tady z toho to je asi všechno. Ještě jsem vám chtěla ukázat, co se týče mašinek. Tak tady máme ještě mašinku Tomáše originál, s tím, že ta je nesmrtelná, protože ta už se i koupala všechno. A ta vydrží všechno, bohužel je hodně drahá. Co nás baví, tak jsou tady ty moje první hry. Jiřík to dostal k Vánocům a jsou tam vlastně různý hry, co se týče třeba Texaso, kdy vlastně má takhle skládat, nebo tam jsou i takhle tvary. Tam se Jiřík hodně učí tvary, třeba modrý kolo a má to jakoby vkládat do takových připravených, já nevím, jestli to teďka jakoby v rychlosti najdu, ale má to vkládat do takových, tady to je. Jo.
tady připravený takovýhle tvary a do toho se to právě vkládá a já mu to u toho říkám nahlas, takže u toho se učí, takže to je skvělá věc. A další, co vám chci ukázat, tak je asi poslední věc. A to jsou tyhle ty dřevěný pucle. No a takhle by to z tohohle videa bylo všechno. Já doufám, že nějakým způsobem to pro vás bylo inspirující. A jak můžete vidět, tak jsme se tady udělali během toho strašný binec. A určitě pokud máte nějaký nápady na hry, co by bavili Jiříka, tak mi to opravdu napište do komentáře. A já vám moc děkuji za zhlédnutí, mějte se hezky a ahoj!